Je zima a tak řádí mnoho chorob. Údajně je mezi lidmi právě teď chřipková sezóna. Něco zvláštního chytil i náš starý známý Sherlock Holmes. A aniž bychom chtěli nějak výrazně předbíhat tomu, co bude následovat, musíme vás upozornit, že tentokrát to s ním nevypadá vůbec dobře. Ostatně každý muž má s takovou věcí své zkušenosti a jak každá žena může dosvědčit, taková mužská rýmička je rozhodně něco velmi závažného. Tak zůstaňte zdraví a my vám přejeme příjemnou zábavu. Harkhouse Media uvádí Arthur Conan Doyle, Sherlock Holmes. Umírající detektiv. Paní Hudsonová, bytná a hospodyně Sherlocka Holmese, byla obzvláště těžce zkoušenou osobou. Nejenže byt v prvním patře jejího domu vyhledávala v různé denní i noční hodiny podivná a pravda někdy i nežádoucí individua, ale sám její pozoruhodný nájemník vedl život tak výstřední a nepravidelný, že to vyžadovalo přímo svatou trpělivost z její strany. Vzhledem k tomu, že kolem sebe zanechával neuvěřitelný nepořádek, že se oddával hudbě, kdy ho jen napadlo, že občas praktikoval střelbu z pistole, a to přímo v bytě, že prováděl divné a zhusta pronikavým zápachem doprovázené vědecké pokusy a že ho jakoby obklopovala atmosféra násilí a nebezpečí, tak vzhledem ke všem těmto maličkostem by se dal s čistým svědomím prohlásit za toho nejhoršího nájemníka v Londýně. Na druhou stranu ovšem platil královsky. Nepochybuji o tom, že by si byl mohl koupit celý dům za tu částku, již zaplatil na nájemném za všechna ta léta, kdy jsem s ním bydlíval. Paní bytná k němu chovala hluboký respekt a nikdy se mu neopovažovala v něčem zabraňovat, ať jeho počínání volalo do nebe sebevíc. Navíc měla Holmese upřímně ráda, jelikož se vůči ženám choval vždy pozoruhodně jemně a zdvořile. Ženy v něm vzbuzovaly ovšem nedůvěru a antipatii, abych tak řekl. Byl jim však vždy zcela galantním protivníkem. Protože jsem věděl, jak opravdově si ho paní Hudsonová váží, vyslechl jsem ji pozorně, když za mnou někdy v 2. roce mého manželství přiběhla přímo do mého bytu a jala se mi líčit, v jak zuboženém stavu se přítel právě ocitl. On umírá, pane doktore, řekla. Už 3 dny je to s ním čím dál tím horší a já pochybuji, že se dočká zítřka. Nedovolil, abych zavolala lékaře, když jsem dnes ráno viděla, jak mu kosti přímo vystupují v obličeji a jak na mne upírá ty velké, jasné oči. Nemohla jsem to už snést. S vaším dovolením anebo bez dovolení utíkám rovnou pro doktora, pane Holmesi, povídám mu. Přiveďte tedy Watsona, on na to. Na vašem místě bych nestrácela ani minutu, pane doktore, jinak ho třeba už ani nezastihnete naživu.
Zděsil jsem se, neboť jsem do té chvíle vůbec netušil, že by byl nemocen. Nemusím snad ani říkat, že jsem pádil pro kabát a klobouk. Cestou zpět jsem se v drožce vyptával na podrobnosti. Mnoho vám toho nepovím, pane doktore. Pracoval na nějakém případu v Rotherhithe, v jakési uličce u řeky a tam chytil tu hroznou nemoc. Ulehl ve středu odpoledne a od té chvíle se ani nepohnul. Za 3 dny nevzal do úst ani sousto a nevypil ani kapku. Proboha, proč jste nepřivolala lékaře hned? Nechtěl to dovolit. Víte, jak umí poroučet. Neodvažovala jsem se ho neuposlechnout. Má chudák na mále. No, však uvidíte sám. Byl to skutečně žalostný pohled. V příšeří mlhavého listopadového dne vypadal pokoj nemocného dost pochmurně, ale mně se srdce sevřelo až při pohledu na vychrtlý, zubožený obličej, který na mne zíral z postele. Jeho oči svítily jako v horečce, na obou tvářích vyvstával temný ruměnec, rty měl okoralé, hubené ruce na pokrývce se křečovitě svíraly, chraplavý hlas se zajíkal. Když jsem vešel, ležel jako bez života, ale při pohledu na mne mu v očích zajiskřilo poznání. To vám nadešly špatné časy, vocne, řekl slabým hlasem, v němž však přesto zaznívalo něco z jeho staré bezstarostnosti. Drahý kamaráde, zvolal jsem a vykročil k němu. Zpět, odstupte! Zvolal rozhodným a panovačným tónem, který jsem si z dřívějška zvykl spojovat jen s kritickými situacemi. Přiblížíte-li se ke mně, vocne, vykáži vás z domu. Ale proč? Protože si to přeji. To vám snad nestačí? Ano, paní Hudsonová měla pravdu. Poroučí svému okolí víc než kdy jindy. Bylo mi ho však líto, když jsem viděl, jak ho to vyčerpává. Chtěl jsem vám jen nabídnout pomoc, vysvětloval jsem. Správně. A nejvíc mi pomůžete, když mne uposlechnete. Samozřejmě, Holmesi, příkrost povolila. Nezlobíte se. Zeptal se a zalapal po dechu. Chudák, jak jsem se na něho mohl zlobit, když ležel přede mnou tak zubožený. Je to ve vašem zájmu, vocne, zachroptěl. V mém zájmu, Holmesi, vím, co mi je. Je to nemoc chudých, rozšířená na Sumatře. Holanďané ji znají lépe než my, ač si s ní dodnes nevědí rady. Pouze to je jisté, že je nevyhnutelně smrtelná. Musím přiznat ke svému zármutku, velice nakažlivá. Pronášel to s důrazem a dlouhé prsty se mu svíraly a chvěly, když mne gestem zaháněl pryč. Nakažlivá dotekem, vocne, tak je to, pouhým dotekem. Držte se prosím v povzdálí a pak se nic nemůže stát. Proboha, Holmesi, domníváte se, že by mne to pomyšlení třeba jen na chvíli odradilo? Nebral bych to na zřetel, ani kdyby tu přede mnou ležel cizí člověk. Jak by mi to tedy mohlo zabránit splnit povinnost vůči tak dávnému příteli? Znovu jsem vykročil, ale zarazil mne pohledem plným rozhořčeného hněvu. Zůstanete-li stát na místě, budu s vámi mluvit. Neuposlechnete-li, musíte se vzdálit.
Vážím si mimořádných Holmesových vlastností do té míry, že jsem se vždycky podřizoval jeho přáním, i když jsem je vůbec nechápal. Nyní se však ve mně vzbouřilo moje lékařské podvědomí. Ať si mne komanduje jinde, ale u lůžka nemocného jsem pánem já. Holmesi, nejste při smyslech. Nemocný člověk je jako dítě a já s vámi musím podle toho zacházet. Ať se vám to zamlouvá nebo ne. Vyšetřím vás a podle vašich příznaků vás pak budu léčit. Zadíval se na mne zlomyslně. Když už se mám léčit, ať se mi to zamlouvá nebo ne. Chci, aby o mne pečoval lékař, k němuž bych měl důvěru. Ke mně ji tedy nemáte. Mám skálopevnou důvěru ve vaše přátelství, Watsone, ale fakta zůstanou fakty a vy jste přece jen praktický lékař s omezenými zkušenostmi, malou praxí a nevalnou kvalifikací. Mrzí mne, že vám musím něco takového říci, ale donutil jste mne k tomu sám. Cítil jsem se, přiznávám, hluboce dotčen. Taková slova jsou vám nedůstojná, Holmesi. Přičítám je vašemu nervovému stavu. Jestliže ke mně nemáte důvěru, nechci se vám vnucovat. Dovolte však, abych přivedl syra Jaspera Meeka nebo Penrose Finchera nebo kteréhokoliv jiného z věhlasných londýnských lékařů. Někdo vás musí ošetřit a od toho neustoupím. Jestli si myslíte, že tu budu stát a se založenýma rukama přihlížet, jak umíráte, aniž vám jakkoliv pomohu, anebo přivedu na pomoc někoho jiného, tak se ve mně skutečně mýlíte. Mnohem víc, než jste řekl před chvílí. Myslíte to dobře, Watsone, řekl nemocný a jakoby spola vzlikl a spola zaúpěl. Mám vám dokázat vaši vlastní nevědomost. Co víte, prosím vás, o tapanulské horečce nebo o černé čínské nákaze? V životě jsem ani o jednom, ani o druhém neslyšel. V Orientu je mnoho neprobádaných chorob nebo podivných patologických změn, Watsone. Po každé větě se odmlčel, aby nabral ochabující síly. Tolik jsem pochopil při nedávném bádání, které jsem prováděl z důvodů lékařsko-kriminalistických. Právě při zmíněném bádání jsem se jaksi nakazil touto nemocí. Nemůžete pro mne udělat zhola nic. Dost možná. Náhodou ale vím, že doktor Ainstree, největší světová kapacita na tropické nemoci, dlí v současné době v Londýně. Můžete si namítat, co chcete. Já pro něho ovšem okamžitě běžím. A obrátil jsem se rázně ke dveřím. V životě jsem nezažil takové leknutí. Umírající vyskočil jako tygr a ve vteřině mi zastoupil cestu. Slyšel jsem, jak cvakl otáčený klíč v zámku. Hned na to odklopítal k posteli zcela vyčerpán a bez dechu, jak se vzepěl veškerou silou k takovému výkonu. Násilím mi ten klíč nevyrvete, Watsone, takže jsem vás přece jen přelstil, příteli. Tady jste a tady zůstanete, dokud se mi aspoň zlíbí. Ale abyste věděl, já vás poslechnu. Vyrážel ze sebe namáhavě jednotlivé větičky a v odmlkách mezi nimi zápasil s nadlidským úsilím o dech. Chcete mi posloužit? To já samozřejmě dobře vím. Bude po vašem, ale dopřejte mi trochu času,
abych se aspoň trochu vzchopil. Ne, Watson, ne. Teď jsou 4 hodiny. V 6 můžete jít. Mluvíte z cesty, Holmesi. Pouhé 2 hodinky. Slibuji vám, že v 6 půjdete domů. Smíříte se s tímto odkladem. Vidím, že nemám na vybranou. To nemáte. Děkuji vám, Watsone. Ne, já nepotřebuji upravit lůžko. Zachovejte, prosím, odstup. Položím si teď ještě 1 podmínku, Watsone. Můžete jít pro pomoc, ale ne k tomu člověku, o němž jste se zmínil, ale k někomu, koho si vyberu sám. Jak si přejete? Tohle jsou první rozumná slova, které jste od svého příchodu pronesl, Watsone. Tamhle najdete nějaké knihy. Jsem poněkud vyčerpán. Jaký pocit mívá asi vybitá baterie. V 6 hodin si opět promluvíme, příteli. Osud však tomu chtěl, že jsme si promluvili mnohem dřív, a to za okolností, které mi připravili téměř stejné leknutí, jako když předtím skočil ke dveřím. Chvíli jsem stál a pozoroval stichlého pacienta na posteli. Přitáhl si přikrývku až na obličej a zdálo se, že usnul. Jelikož jsem se nedokázal soustředit na čtení, přecházel jsem zvolna po místnosti a prohlížel jsem si podobizny proslulých zločinců, které zdobily všechny stěny. Nakonec jsem se na své bezcílné obchůzce sem a tam zastavil před krbovou římsou. Povalovaly se na ní dýmky, váčky na tabák, injekční stříkačky, ano, perořízky, nábojnice a jiné předměty. Mezi nimi i černobílá krabička ze slonové kosti se zasunovacím víkem. Byla to hezounká věcička a já po ní vztáhl ruku, abych si ji prohlédl, když tu vyrazil strašný výkřik. Výkřik, který mohlo být slyšet až na ulici. Polil mne studený pot a vlasy se mi zježily při tom hrůzném zvuku. Otočil jsem se a oči mi padly na jeho zrůzněnou tvář a vyděšené oči. Stál jsem jako přimrazen, krabičku v ruce. Položte to! Okamžitě to položte, Watsone! Okamžitě povídám! Hlava mu klesla na polštář a hlasitě vydechl úlevou, když jsem vrátil krabičku na římsu. Nemám rád, když se přehrabujete v mých věcech, Watsone. Víte, že to nesnáším. Rozčilujete mne, že to dál ani nejde. Jste lékař a přitom byste pacienta dohnal do blázince. Sedněte si, člověče, a dopřejte mi chvíli klid. Tento incident ve mně zanechal nepříjemnou pachuť. Bezdůvodné, prudké vzrušení a po něm následující hrubé osočení. Tak nezvyklé u člověka vždy ohleduplného a zdvořilého mi dávali tušit, jak hluboce byly zasaženy jeho duševní schopnosti. Nejžalostnější pohled skýtá zkáza, která postihne ušlechtilého ducha. Seděl jsem zaraženě a ani jsem nehlesl, dokud neuplynula určená doba. Holmes musel sledovat hodiny stejně pozorně jako já, jelikož úderem 6. promluvil se stejnou horečnatou naléhavostí jako předtím. Watsone, máte po kapsách nějaké mince? Ano. I stříbrné. Mám jich dost. Kolik je mezi nimi 0,5 korun? 5.
Příliš málo. Příliš málo. To je velká smůla, vocné. Co se dá dělat? Uložte si tedy ty, co máte, do kapsičky u vesty. A ostatní peníze do levé kapsy u kalhot. Děkuji vám, tak to budete lépe vyvážen. Blábolil jako choromyslný. Celý se zachvěl a vydal ze sebe zvuk, který připomínal zakašlání i vzlik. Zapalte teď plynovou lampu, ale dávejte velký pozor, aby zůstala stažená a nerozhořela se. Zapřísahám vás, udělejte to co nejopatrněji. Děkuji vám, vocné. Takhle je to výborné. Ne, není třeba, abyste stahoval i roletu. Teď mě laskavě podejte sem na stolek nějaké dopisy a listiny, abych je měl při ruce. Děkuji vám. A ještě některé ty věci z Římsy. Výborně, vocné. Leží tam taky kleštičky na cukr. Uchopte s jejich pomocí tu krabičku ze slonové kosti. Položte ji tady na papír. Dobře. A teď můžete jít a přivést pana Culvertona Smitha, který bydlí na Lower Burke Street číslo 13. Popravdě řečeno, nechtělo se mi už bezodkladně běžet pro doktora, neboť ubohý Holmes tak očividně třeštil, že se mi nezdálo moudrého opustit. On se však nyní dožadoval návštěvy jmenované osoby stejně vehementně, jako ji předtím odmítal. V životě jsem to jméno neslyšel, Holmesy. To je zcela dobře možné, milý vocné. Patrně vás překvapí, že ten, kdo je ze všech lidí na světě s touto chorobou nejpodrobněji obeznámen, není lékař, ale plantážník, pan Culverton Smith, známý usedlík ze Sumatry, dlí v současné době v Londýně. Jeho plantáže leží v takové odloučenosti, že se všichni musí obejít bez lékařské péče. A když tam jednou vypukla epidemie této choroby, musel si ji prostudovat, což přineslo některé dalekosáhlé důsledky. Je to člověk velice metodický a proto jsem nechtěl dovolit, abyste vyjel před 6, jelikož dobře vím, že byste ho nezastihl v jeho pracovně. Kdybyste ho dokázal přemluvit, aby sem přijel a podělil se s námi o své jedinečné zkušenosti s touto nemocí, jejímž studiem se náruživě zabýval jako svým koníčkem, jistě by mi uměl pomoci. Opakuji Holmesovu promluvu jako souvislý celek a nebudu se pokoušet napodobovat přímo sled vět, přerušovaný tím, že lapal po dechu, ani líčit, jak svíral ruce, což svědčilo o bolestech, jimiž trpěl. Za těch pár hodin, které jsem u něho strávil, vypadal čím dál tím hůř. Horečnaté skvrny na tvářích ještě vystouply, zapadlé oči s ještě temnější
nejtemnějšími kruhy se nepřirozeně leskly. Chladný pot mu svítil na čele. Promlouval však ke mně stále stejně sebejistě a odvážně. Bude pánem situace do posledního dechu, usoudil jsem. Vylíčíte mu přesně, v jakém stavu jste mne tu zanechal? Snažte se, aby získal přesně týž dojem, který jste si v duchu vytvořil vy, člověk na smrtelné posteli, nesouvisle blekotající. Já si doopravdy nedovedu představit, jak to přijde, že celý oceán není neprostupná masa ústřic, když se tahle stvoření umějí tak náruživě množit. Teď se mi zrovna pletou myšlenky, vidíte? Zvláštní, jak mozek ovládá mozek. Co jsem to říkal, vocne? Dával jste mi pokyny, co mám vyřídit panu Calvertonu Smithovi. Už si vzpomínám, závisí na tom můj život. Naléhejte na něho, vocne. Mezi námi nevládnou zvlášť dobré vztahy, vocne. Smithův synovec, pojal jsem totiž podezření, že se stal obětí nečisté hry. Ten chlapec zemřel strašlivou smrtí a Calverton mi to má za zlé. Vy ho nějak udobříte, vocne, vidíte. Proste ho, zapřísahejte, dostaňte ho sem buď jak buď. On jediný mne může zachránit. On jediný. Přivezu ho, kdybych ho měl do drožky donést. Nic takového neuděláte. Přemluvíte ho hezky vlídně, aby přišel o své vlastní vůli. Pak se vrátíte dříve. Vymyslete si nějakou výmluvu, proč ho nedoprovodíte. Nezapomeňte, vocne, nedoprovodíte. Nesklamte mne. Ještě nikdy jste mne nesklamal. Oni přece musí mít nějakého přirozeného nepřítele, který nedopustí, aby se příliš rozmnožili. Vy a já, vocne, jsme svoje vykonali. Což pak mají svět ovládnout ústřice. Hrůzoucí, jen pomyslete, ústřice ovládají svět, vylíčíte mu věrně své pocity, ano, příteli. Odcházel jsem v hlubokém pohnutí, že ten člověk s jedinečným intelektem žvatlá jako děcko. Podal mi klíč a já měl naštěstí tu ducha přítomnost, že jsem jej odnesl, aby se v ložnici už nemohl zamknout. Paní Hudsonová, celá rozčilená, štkala na chodbě. Při odchodu z bytu jsem slyšel, jak Holmes za mnou vysokým, tenkým hlasem prospěvuje jakousi litanii. Když jsem dole hvízdal na drožku, vynořil se kdosi z mlhy. Jak se daří panu Holmesovi? Zeptal se. Byl to náš starý známý inspektor Morton ze Scotland Yardu, tentokrát v civilním tweedu.
Je vážně nemocen, odvětil jsem. Pohlédl na mne velice zvláštním pohledem. Kdyby to nebylo tak nelidské, byl bych si myslel, že mi záblesk světla z okénka nad dveřmi ukázal na jeho tváři vítězoslavný výraz. Zaslechl jsem nějaké takové zvěsti, řekl. Právě mi zastavila drožka a tak jsem inspektora raději opustil. Lower Burke Street tvoří řada výstavních domů na pomezí Notting Hillu a Kensingtonu. Ten, před nímž zastavila moje drožka, měl starodávné železné zábradlíčko, masivní dvojkřídlé dveře a lesknoucí se měděné kování. A tím vším vyvolával dojem omezené, strohé úctyhodnosti. Tomu odpovídal i upjatý lokaj, který se objevil orámován růžovou svatozáří z barevného elektrického světla za jeho zády. Ano, pan Kelverton Smith je doma, doktor Watson. Račte, prosím, donesu pánovi vaši navštívenku. Mé jméno ani skromný titul neudělali zřejmě na pana Kelvertona Smitha dostatečný dojem. Po otevřenými dveřmi jsem zaslechl vysoký, pronikavý, umíněný hlas. Co je to za člověka? Proč přichází? Proboha, Staplesy, kolikrát vám to mám říkat, že mne při bádání nesmí nikdo rušit? Lokaj mu cosi vysvětloval konejšivým hlasem. Stejně ho nepřijmu, Staplesy. Nemohu se dát takhle vytrhovat z práce. Já nejsem doma. Řekněte mu to, vyřiďte mu to, aby přišel ráno, jestli se mnou musí tak nevyhnutelně mluvit. Znovu zaznělo nezřetelné chlácholení. Jen mu to takhle vyřiďte, ať přijde ráno, nebo ať si tam klidně zůstane. Moje práce musí nerušeně pokračovat. Představil jsem si, jak se nemocný Holmes neklidně převaluje na lůžku a snad počítá minuty, než přivedu pomoc. Teď nebylo čas zachovávat společenské zvyklosti. Musel jsem jednat bezodkladně, vždyť na tom závisel přítelův život. Než mi mohl lokaj s omluvou vyřídit vzkaz, odstrčil jsem ho a už jsem byl v pracovně. Z křesla u krbu povstal nějaký člověk a hněvivě se na mne rozkřikl. Spatřil jsem veliký, zažloutlý obličej s hrubou mastnou pletí, mocnou dvojitou bradou a podmračené výhružné šedé oči, které na mne zajiskřily spod košatého, ryšavého obočí. Na růžové oblině protáhlé, vysoké, holé lebky seděla koketně na stranu posazená malá sametová kuřácká čepička. Lebka měla obrovský objem, ale když jsem zhlédl níž, překvapilo mne, že patří člověku drobné a křehké postavy, se zády a rameny znetvořenými jako pokřivici. Co to má znamenat? Zvolal vysokým, pronikavým hlasem. Proč mne rušíte? Což pak jsem vám nevzkázal, že vás přijmu až zítra ráno? Omlouvám se, ale jde o záležitost, která nesnese odkladu. Pan Sherlock Holmes, jméno mého přítele na mužíčka, mimořádně zapůsobilo. Hněvivý pohled v mžiku zmizel. Zatvářil se pozorně a napjatě. Vás posílá Holmes? Zeptal se. Právě od něho přicházím, pane. A co je s Holmesem? Jak se mu daří? Těžce se roznemohl, proto jdu za vámi. Mužík mi nabídl židli a sám také usedl. Přitom jsem shodou okolností zahlédl jeho tvář v zrcadle nad krbovou hřímsou. Byl bych mohl přísahat, že se na ní kmitl odporný, zlomyslný úsměv. Usoudil jsem však v duchu, že jsem ho zřejmě přistihl při nervové křeči, neboť za okamžik se ke mně obrátil a zračil jsem mu na tváři výraz upřímné starostlivosti. To je mi líto.
to znám pana Holmese pouze z obchodních jednání, které jsme kdysi spolu vedli, ale vážím si nesmírně jeho schopností i charakteru. On se amatérsky zabývá zločinem, já zase nemocemi. On stíhá zlosiny, já mikroby. Toto jsou moje věznice. Pokračoval a ukázal přitom na vyrovnané skumavky a nádobky, které stály na stolku opodál. V zajetí těchto rosolovitých kultur si někteří z nejnebezpečnějších škůdců lidstva odpikávají svůj trest. Pan Holmes vás prosí o návštěvu právě vzhledem k vašim odborným znalostem. Má o vás vysoké mínění a domnívá se, že jste jediný člověk v Londýně, který mu může pomoci. Mužíček sebou trhl a čtverácká sametová čapka se svezla na podlahu. Jak to? Proč se pan Holmes domnívá, že bych mu mohl pomoci v nesnázích? Myslí si to vzhledem k vašemu vědeckému zájmu o orientální nemoce. A z čeho usuzuje, že trpí nějakou orientální nemocí? Protože se během nějakého pracovního vyšetřování pohyboval mezi čínskými námořníky v docích. Pan Kelverton Smith se mile usmál a zhýbl se k podlaze pro kuřáckou čapku. Takhle to tedy bylo? Jistě nejde o tak vážnou chorobu, jak se domníváte. Kdy onemocněl? Asi před 3 dny. Mluví z cesty? Občas. No to ostatně vážně vypadá. Bylo by nelidské nevyhovět jeho přání. Je mi velice proti mysli, že se mám vytrhnout z práce, doktore Watsone, ale tohle je samozřejmě výjimečný případ. Půjdu s vámi tedy bezodkladně. Vzpomněl jsem si na Holmesovy pokyny. Musím si něco ještě zařídit jinde. Prosím, pojedu tam tedy sám. Adresu pana Holmese mám někde zapsanou. Můžete se spolehnout, že tam budu nejdéle do půl hodiny. Překračoval jsem práh Holmesovy ložnice s těžkým srdcem. Nemohl jsem vědět, zda během mé nepřítomnosti nedošlo třeba k nejhoršímu. Nesmírně se mi ulevilo, když jsem zjistil, že se jeho stav mezitím značně zlepšil. Vypadal stejně úděsně jako předtím, avšak po delíriu nezůstalo ani stopy a promluvil hlasem sice slabým, to je pravda, avšak ještě jasněji a výstižněji než obvykle. Tak co, Watsone, mluvil jste s ním? Ano, přijde, příteli. Bravo, Watsone, bravo. Vy jste nejlepší prostředník na světě. Holmesi, abyste věděl, on se hned chtěl vypravit se mnou. To by se nám opravdu nehodilo, Watsone. Proto jsme tomu museli zabránit. Ptal se, co mi schází, příteli. Pověděl jsem mu o Číňanech v East Endu, Holmesi. Správně. No, Watsone, udělal jste jako věrný přítel vše, co bylo ve vašich silách. Nyní musíte zmizet ze scény. Musím tu zůstat a vyslechnout jeho mínění, Holmesi, ovšemže... Mám však za to, že mi své mínění vyjeví mnohem otevřeněji a pro mne prospěšněji, když bude přesvědčen, že jsme sami. Za čelem postele je právě tak dost místa, Watsone. Proboha, Holmesi, obávám se, že jiná možnost není. V tomto pokoji se nelze nikde schovat.
což je ostatně dobře, neboť to snižuje pravděpodobnost, že by pojal podezření. Ale za postel byste se snad vešel. Posadil se na posteli a na vyhublém obličeji se zračila přísná cílevědomost. Slyším kola, vocné. Dělejte, člověče, jestli vám na mě záleží. A nehýbejte se, ať se děje, co se děje. Slyšíte? Ať se děje cokoliv. Nemluvte. Ani se tam nepohněte. Jen pozorně naslouchejte. Na to v mžiku nečekaný zdroj síly vyprchal a jeho rozhodné, cílevědomé věty přešly v tiché, nezřetelné huhlání člověka, jenž duchem bloudí kdo ví kde. Ze skrýše, kde jsem se tak nečekaně octl, jsem slyšel, jak kdosi stoupá po schodech a jak se otvírají a zavírají dveře do ložnice. Načež k mému úžasu zavládlo dlouhé ticho, přerušované namáhavým oddechováním a sípáním nemocného. Vytušil jsem, že návštěvník stojí u postele a zhlíží na trpícího. Konečně Smith to podivné ticho přerušil. Holmesi, říkal naléhavým hlasem, jako by ho budil ze spánku. Holmesi, slyšíte mne, Holmesi? Zašustilo to, jako by nemocnému prudce zacloumal ramenem. To jste vy, pane Smithe, zašeptal Holmes. Sotva jsem se odvážil doufat, že byste přišel. Ten člověk se na to zasmál, jak jsem slyšel. To si umím představit. A vidíte, přesto jsem zde. Vy do mne kamenem, já do vás chlebem, Holmesi. To je od vás velmi laskavé. Velmi ušlechtilé, abych tak řekl. Vážím si vašich neobyčejných znalostí a dovedu je ocenit. Návštěvník se uštěpačně opět zasmál. To věřím, Holmesi, to věřím. Naštěstí jste jediný člověk v Londýně, který to dovede. Víte, co vás postihlo? Totéž, řekl bych. Rozpoznal jste tedy symptomy? Ano. Až příliš jasně. Nedivil bych se tomu, Holmesi. Vůbec bych se tomu nedivil. V tom případě máte ovšem špatné vyhlídky. Chudák Viktor vypustil duši 4. dne a to byl silný, statný, mladý člověk. Měl jste ovšem pravdu. Bylo to velice podivné, že se v samém srdci Londýna nakazil takovou neslíchanou orientální chorobou a navíc chorobou, které jsem věnoval tolik odborné pozornosti. Prazvláštní shoda okolností, že? Vidím v tom důkaz vašeho bystrozraku, že to neušlo vaší pozornosti. Ale zároveň jste se ukázal jako grobián, když jste naznačoval, že takové důsledky měly svou příčinu. Vím, že jste v tom měl prsty, Calvertne. Tak vy to víte. Jenže to nemůžete nijak dokázat. Ale jak si to představujete? Nejdřív o mne šíříte takovéhle pomluvy a když se pak octnete v úzkých, dolézáte za mnou s prosíkem, abych vám pomohl. Jakou hru to chcete hrát, Holmesi? Slyšel jsem sípavý, namáhavý dech pacientův. Dejte mi prosím vodu.
Konec se rychle blíží, kamarádíčku, ale nechci, abyste vypustil duši, dokud si spolu nepopovídáme. Proto vám tedy dám napít. Ale nevybrindejte ji. A pozor, ano. Takhle je to lepší. Pijte. Rozumíte, co vám povídám? Holmes zaúpěl. Udělejte pro mne, prosím, všechno, co můžete. Odpusťte mi. Odpustíme si, co jsme si. Vymažu si ten případ z paměti, přísahám. Jen mě uzdravte a já na všechno zapomenu. Nač chcete zapomenout? No, na okolnosti. Na okolnosti, za nichž zemřel Viktor Sevič. Vždyť jste před chvilkou prakticky připustil, že jste to udělal. Ale věřte mi, já na to zapomenu. Můžete na to zapomenout, a nebo ne, jak je libo. Nepředpokládám, že budete svědčit před soudním tribunálem. Ještě tak na nejvýš před stolicí boží. To je mnohem pravděpodobnější. Nesejde ovšem na tom, jestli víte, jak zemřel můj synovec. Nemluvíme přece o něm, mluvíme o vás. Ano, pane Calvertne. Ten člověk, co pro mne přijel, nevzpomínám si už, jak se jmenoval, říkal, že jste se nakazil v East Endu od námořníků. Jinak si to neumím vysvětlit. A to jste tak hrdý na svůj bystrý rozum. Považujete se za kdo ví jak chytrého. Tentokrát ale narazila kosa na kámen. Vraťte se v duchu zpět, Holmesi. Nenapadá vás snad ještě jiná možnost, jak jste mohl onemocnět? Já se omlouvám, já opravdu nemohu přemýšlet. Moje smysly mi vypovídají službu. Proboha, pomozte mi. Nemohu přemýšlet. Smysly mi vypovídají službu. Ano, pomohu vám. Pomohu vám pochopit, kde jste se to odstl a proč. Chtěl bych, abyste to před smrtí věděl. Dejte mi, prosím, něco pro zmírnění té hrozné bolesti. Máte bolesti. Ano, i kuliové kničívaly ke konci jako pocvinčata. Chytne to jednoho jako křeč, vidíte, pokud je mi známo. Mně se to ovšem vyhnulo. Ano, je to jako křeč. Každopádně ale slyšíte, co povídám. Dobře poslouchejte. Nevzpomínáte si, že byste byl zažil něco neobvyklého krátce předtím, než se začaly projevovat ty první příznaky? Ne, já na nic si nevzpomínám. Jen přemýšlejte, no do toho. Nemohu přemýšlet. Je mi hrozně špatně. Já vám napovím. Nepřišlo snad něco poštou? Poštou? Já nevím. Já nic nevím. Co takhle nějaká krabička? Jdou na mě mdloby. Já umírám, pane Calvertne.
Poslouchejte mne, Holmesi. Dolehly ke mně zvuky, jako by třásl umírajícím. A měl jsem co dělat, abych se udržel a zůstal klidně v úkrytu. Vyslechněte mne. Musíte mne vyslechnout. Vzpomínáte si na takovou krabičku? Krabičku ze slonové kosti. Přišla vám ve středu. Otevřel jste ji. Vzpomínáte? Ano, otevřel jsem ji. Já jsem ji otevřel. Uvnitř bylo takové ostré pero. Já bych řekl, že to měl být nějaký žert. Nebyl to žádný žert, jak k své lítosti seznáte. Jak jen jste bláhoví. Dostal jste, oč jste si koledoval. Proč jste mi skřížil cestu? Kdybyste mne byl nechal na pokoji, nebyl bych vám ublížil. Už si vzpomínám. To pero škráblo mne. Tohle je ta krabička. Tu na stole. Ano, to je ona, přísahám Bůh. A bude nejmoudřejší, když odtud zmizí v mé kapse. A máte po posledním důkazu útrum. Nyní však znáte celou pravdu a můžete umírat svědomím, že to já jsem vás zabil. Věděl jste příliš mnoho o osudu Viktora Savage. Tak jsem vás poslal za ním. Konec se blíží. Zůstanu tu sedět a budu se koukat, jak umíráte. Holmesův hlas se změnil v šepot téměř neslyšitelný. Povytáhněte knot. Co povídáte? Abych povytáhl knot v té plynové lampě. Stíny se začínají dloužit, což, příteli. Ale to víte, že ho pro vás povytáhnu, abych na vás líp viděl. Přešel k lampě a pokoj náhle zjasněl. Mohu vám snad ještě něčím posloužit, můj drahý příteli. Podejte mi sirky a cigaretu. Radostí a úžasem jsem div nevykřikl. Holmes promluvil svým obvyklým hlasem. Snad zněl trochu zesláble, ale byl to ten hlas, který jsem znal. Nastala dlouhá odmlka a já vytušil, že Calverton Smith stojí v němém úžasu nad svým společníkem. Co to má znamenat? Zaslechl jsem konečně suchý, sípavý hlas. Herec sehraje svoji roli nejvěrohodněji, když se s ní stotožní, řekl Holmes. Přísahám vám, že jsem se po 3 dny nedotkl žádného pokrmu. Ani se nenapil, dokud jste mi tedy laskavě nenalil tu sklenici vody. Nejhůře jsem však postrádal tabák. A tady mám cigarety. Slyšel jsem, jak škrtl sirkou. Hned je mi dobře. Počkat. Slyšíte? Zdali pak to nejde návštěva. Venku se ozvaly kročeje. Dveře se otevřely a vstoupil inspektor Morton. Všechno je v pořádku a tohle je muž, kterého hledáte, inspektore, řekl Holmes. Policista vyslovil obvyklé varování. A proto vás zatýkám na základě podezření z vraždy jistého Viktora Savage. A můžete ještě dodat pro pokus o vraždu jistého Sherlocka Holmese. Poznamenal přítel a krátce se zasmál.
pan Kelverton Smith, aby ušetřil pacientovi námahu, vás laskavě sám přivolal tím, že přidal plynu, jak bylo domluveno. Mimochodem, zatčený má v pravé kapse malou krabičku, kterou byste mu měli raději odebrat. Ano, děkuji, inspektore. Na vašem místě bych s ní ovšem zacházel co nejopatrněji. Položte ji, prosím, sem. Možná, že před soudem sehraje ještě svou roli. Najednou nastal zmatek a začaly padat rány, kterýž to výjev ukončilo cvaknutí želízek a bolestný výkřik. Jenom si sám ublížíte, pane Kelvertne, stůjte klidně. Pouta zacvakla a zapadla. Roztomilá past, ale chytíte se do ní sám, Holmesi, a na lavici obžalovaných zasednete vy, a ne já. Požádal mne, abych ho přišel léčit, inspektore. Zželelo se mi ho, a tak jsem přišel. Teď bude bez pochyby předstírat, že jsem řekl cosi, co by potvrzovalo jeho bláznivá podezření. Můžete si lhát, co srdce ráčí, Holmesi. Moje slovo bude vždycky platit tolik, co vaše. Probůh, vždyť já na něho úplně zapomněl. Drahý Watsone, na 1000krát se vám omlouvám. Jak jsem vás jen mohl tak zanedbat. Nemusím vás s panem Kelvertnem Smithem představovat, jelikož jste se seznámili hned z večera. Máte dole drožku, Watsone? Pojedeme hned za vámi, inspektore, kdybyste nás snad náhodou potřebovali při sepisování protokolu. Ještě mi někdy nepřišlo nic tak k chuti, řekl Holmes, když se při oblékání občerstvoval sklenkou klaretu a nějakými sušenkami. Ale což, jsem zvyklý na nepravidelný život, jak víte, takže takový půst snáším lépe než kdokoliv jiný. Musel jsem ovšem, jak pochopíte záhy, docílit toho, aby paní Hudsonová vzala mou chorobu vážně, jelikož měla tlumočit svůj dojem vám a vy pak zase jemu. Nehněváte se na mne, drahý Watsone. Jistě víte sám, že mezi vašimi mnoha vynikajícími schopnostmi chybí umění přetvářky. A kdybych vás byl zasvětil, nikdy byste nebyl dokázal vsugerovat Smithovi, že jeho přítomnosti je naléhavě třeba, což bylo podstatou celého plánu. Znám jeho pomstychtivou povahu a proto jsem si byl zcela naprosto jist, že se přijde pokochat svým dílem. Ale vaše vzezření, Holmesi, váš hrůzostrašný obličej. 3 dny přísného půstu nikomu na kráse nepřidají, Watsone. A to ostatní stačí uzdravit mokrá houba. Namažete-li si čelo vazelínou, nakapete do očí trochu beladonu, načerveníte lícní kosti a necháte si zaschnout včelí vosk kolem úst, dosáhnete zcela uspokojivého účinku. Občas pomýšlím na to, že napíším monografii o simulantství. A začnete-li tu a tam něco blábolit o půlkorunách, ústřicích a nebo jiných výstředních tématech, vyvoláte příhodný dojem, že blouzníte v delíriu. Proč jste mě ale k sobě nepustil, když nehrozilo žádné nebezpečí nákazou?
Jak se mne můžete takhle ptát, milý Watsone? Soudíte, že si vůbec nevážím vašich lékařských schopností, což pak jsem mohl předpokládat, že vy, který dovedete tak jasnozřivě stanovit diagnózu, byste pokládal za umírajícího někoho, kdo je sice zesláblý, ale puls i teplotu má zcela normální. Ze 4 metrů jsem vás snad mohl oklamat. Kdyby se mi to nezdařilo, kdo by mi pak přivedl Calvertona Smitha? Ne, Watsone, nedotýkejte se té krabičky, nechte ji pěkně ležet. Můžete si ji pouze zpovzdálí prohlédnout. Když se na ní podíváte ze strany, spatříte perko, které se vynoří jako zmijí jazyček, když krabičku otevřete. Odvážím se předpokládat, že právě nějakým takovýmhle trikem přišel o život ubohý sevič, který překážel tomuhle netvorovi v znovu nabití rodinného majetku. Jak víte, mně chodí poštou ledacos, a tak se mívám na pozoru před balíčky, jež ke mně dospějí. Bylo mi však jasné, že bych se měl tvářit, jako by byl ve svém záměru uspěl, abych ho přivedl k doznání. Tuto přetvářku jsem schystal tak důkladně, jak se na pravého umělce sluší. Děkuji, Watsone, budete mi ještě muset pomoci do kabátu. Až skončíme na policejní stanici, myslím, že bychom se měli bez velkých průtahů zastavit v restauraci u Simpsona. V roce 2025 pro Harghouse Media načetl Arnošt Zavřel, zvuková režie Bohuslav Dvořák.